Já jdu napravit malou chybu, která nastala v programu. My dneska, my jako žáci, myslím, že všichni tady, co dneska vystupují, tak vystupují poprvé po 2 letech, protože díky tomu covidu jsme hráli jenom na dálku a tak dneska mají takovou premiéru, všichni si to chválí, vypadali spokojeně. A v programu nám vypadla ještě jedna píseň, jmenuje se Rozána od kapely Toto, kterou Marek zahraje s nahrávkou MP3. A pak budeme pokračovat skladbou Pipe of Jazzy Metal od Michala Pavlíčka a zakončíme to Sedge Boogie od Joe Satrianiho s přídavkem od ZZ Top.